Strana 44, prohlížím si další žlutý rámeček a ten je o oddělení jednou desetistem a tisícem. Pojďme se podívat na animaci, kde to je vysvětleno. Jak to bude? Tak tady vidím 9000 děleno jednou. No co se může stát? Devítka přiskočila. A za ní ještě 3 0, protože když dělím jednou, tak se vlastně nic nemění. To se rovná 900. 9000 9 000 děleno jednou rovná se 9 000. Děleno deseti. No, desítka má jednu 0, tady se také rozsvítila 1 0 a ta 1 0 utíká pryč a potom je to vlastně 900 děleno jednou, takže 9000 děleno deseti, desítka má jednu nulu, to pryč a zjednodušená pomálof, pomůcka. Dělen se vydělíme číslem 10 tak, že od něj jo, odebereme jednu nulu. To je ta utíkající nula. Tak, takže tohle bylo 9000 děleno 10. No a teď to je 9000 děleno s tém. Tak vidím, že tady jsou dvě nuly. Tady dvě nuly se rozsvítily také a dvě nuly jedna Aha, jedna prchá, druhá prchá, takže tady nám zbylo 90. Takže když dělíme s tém, to má dvě nuly, takže ty pryč. Dělence vydělíme číslem 100 tak, že od něj odebereme dvě nuly. To začíná chápat a teďka to bude asi děleno tisícem. Jo, tisíc děleno tisícem rozsvítili se tři nuly, protože tisícovka tři nuly má, no a ty tři nuly už nám utíkají jedna po druhé pryč, takže 9000 děleno tisícem rovná se 9. Takže i v zjednodušené pomůcce bude napsáno, že dělence vydělíme číslem tisíc, takže od něj odebereme tři nuly. Tak a teď si to ještě nakonec všechno schrneme. Když dělíme jednou, neděje se nic desetí, odebereme jednu nulu, s tém odebereme dvě nuly, tisícem odebereme tři nuly. No a my se jdeme podívat na druhé cvičení, kde si to vyzkoušíme. Tak, 6200 děleno s tém dvě nuly, dvě nuly pryč, rovná se 62. 8000 děleno tisícem, 1, 2, 3 nuly pryč, 3 nuly pryč, 8. 9320 děleno 10, 10, Tak, a teď mi napovídejte. 1200 děleno 10 rovná se 120. 6310 děleno 10. 600, no, 31. 7200 děleno stem, rovná se. 72. Tak a teďka buď chvíli počkejte, nebo přerušte video. Vypočítejte si úlohu C a úlohu D a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, poctivě jste počítali, tak si to zkontrolujeme. 10 000 děleno 1000, 1, 2, 3, 0, pryč, 10. 8 000 děleno STEM, 2, 0, 80. Tady ubyla 10356, 10750 pozor dvě nuly, 100 děleno 1000, 3, nuly zbytek 3. Bezvadný. Takže ještě se tady podíváme na tu přehledovou tabulku. Když dělíme jednou, neděje se nic, když dělíme desetí, ubíráme jednu nulu odebereme. Když dělíme s tém, dvě nuly pryč, tisícem tři nuly pryč. Tohle si myslím, že je opět velice lehké a jednoduché a to si zapamatujete.